Mám pomatenou mysl, rozhozené nervy, třepou se mi ruce, vnímám jen dvě barvy. Nelze zapomenout, nejde mi to zkrátka, má duše o ně měla, zavřela se vrátka. Vrátka deziluze, slova jménem láska, a nikdy je tak hrubá, jen kdy tělo laská. Lidé se dnes bojí, mají ruce plné vědy, techniky systému, v kapse tři mobily. Schází nám slova, slova jménem láska, pocity bezpečí. Máme oběd zkrátka, rozhovor s přáteli, z očí do očí, a vypni si ten mobil, a tě nevyruší. Generace dnešní to nemá vůbec lehký, nechtěla bych prožít vůbec jejich dětství. Tabletová doba, ať už piluli či PC, to v čem vyrůstají, to je vážně děsný. Nestíhám, nesvačem, slyšíš z každé strany, přijdu v 8 večer, k večeři máš hrany. Rodiče bez spěchu, děti pořád sami, zalezaj do světu, facebookové vlny. To, co se dnes děje, ve zvráceném světě, média jsou podplacená, lžou nám každé větě. Udržme si hodnoty rodinného kruhu a nepodlehej strachu z islámského vůru. Mám pomatenou mysl, rozhozené nervy, třepou se mi ruce, vdímá ve dvě barvy. Nelze zapomenout, nejde mi to zkrátka, má duše o ně měla, zavřela se vrátka. Slova jménem láska, nikdy je tak hrubá, jen kdy tělo laská. Lidé se dnes bojí, mají ruce plné vědy, techniky systému, v kapse tři mobily. Scházejí nám slova, slova jménem láska, a pocity bezpečí, máme obě zkrátka. Rozhovor přáteli, z očí do očí, a vypně si ten mobil, a tě nevyruší. Počet dětí závislých na počítačových hrách nebo sociálních sítích narůstá. Ono je to poměrně jednoduché, je to dáno dostupností těch technologií, to znamená i cena a celková dostupnost na trhu. V poslední době děti školního věku čím dál více používají mobilní telefon. Mají ho nejen jako spojení mezi rodiči, ale především jako zábavu. Podle psychologů se ale čím dál více školáků stává na mobilech a tabletech závislých.